Ne. Já to všechno a to editu. Napad. Takže zdravíme na vás. Dneska jsem zase tady s Vojtou. Čus. Pozdrav. A teďka chceme reagovat na Virefa a co natačí ochutnávku s bráchou. Už to je 1 měsíc starý, no. Ale nevadí. A nevadí, ale si se to jdeme reagovat a jdeme na to. Já si dej sluchátka. Tak si dáme sládko. Takže... A jinak ho zdravíme, takže co zrobina. Čus a určitě do tohohle videa tě tady označíme. Takže můžete vydat i odběr a like. Takže za 3, 2, 1. Počkej, když si to pustíme za 3, 2, 1, teď. Fizzy candy. Přichutí hrozno. Tak je to další? To máme jenom fizzy koko, fizzy drink koko. Ne? Jo, to hrozno. Jako příchuť. Teď to máme v bombonech, tak jsem zvědavý. Mňam. Já tady to nejvíc mám rád. Toho. To je to otevřít. Tak vždycky. Tak vypadá to nějak takhle. Ale ono to takhle na té miniatuře vypadá nějak takhle, že jo? Ale ono to takhle vypadá. Hej, zkusit čuknout tam. Tak jdeme to otevřít. Je to gumový. Já jsem myslel, že to budou takový ty tvrdý bonbony. What the hell? Že jsem Taky fizzy bonbony, ale takový jsem neměl, ale chci je ochutnat, takže buď zítra si je koupím, anebo já jsem měl takový jako, ale já jsem měl pomerančový, nebo myslím, že bananový. Nechutnaly mi. Nějak hroznový víno miluju, jakoby. To ochutnala. Dík Filipek. má to takovou tu příchuť. Tak to fizzy drink koko, to jak aloe vera prostě. A my tady ještě něco máme. Takže počkejte. Takže lidi, teď jsme dělali miniatury a teď tady máme fizzy drinky, ukáž svůj. My už jsme to měli hodněkrát, to u nás večer hodně dlouho, ale my si tady jdeme chutnat s vámi, že jo? Takže druhá ruka. Tak potom dáš to A nemusíš to otevřít. Uka. No, běž s tím tam, běž, kam, běž. Skurvený baterky. Takhle vypadá ta barma. Tak když tak teď bude z Vojta. To je pro mě dobrý tady to. Vojta si jenom vezmu to tu svět. No, vidíme tady. Musíme počkat ještě. Takže tady máme labubu. A chutná to jak nějaký prostě... Máme tum Jak nějaká prostě, jak tam říct, jak prostě Fanta. Ale to, já nevím, jak to mám říct, ale chutná to jak... Čekejte na lidi. Čekejte. Já se podívám. Taky ty má baterka. Ne. Čekejte lidi, na co je to zase? Tak my doufám, že se vám to video líbilo, dejte nám tady lajky, odběry a nashledanou. Nic. Takže už to končilo lidi. Takže my se s vámi loučíme. A on to když tak viděl, akorát, že on se koukal na Sešoto, takže doufám, že Virefe ti to nevadí. Když si, jo, tak můžeš klidně nám napsat a my ti můžeme zaručit novou reakci na nějaký jiný video klidně. Ano. Takže nezapomeňte tu dát like, odběr. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte to aspoň 5 lajků. Budeme mít radost z toho, takže čus. Takže čus.
A Robine, mám jednu zprávu. I pro vás lidi. Je to dobrý člověk, je srandovný. Hele, a dejte mu prosím like, tady vám dáme jakoby jeho to označený jako na YouTube a dejte mu like, takže like. Takže čau. Takže čaute.